Tak jo, teď je to 15 faktů o nás. 15, ukáž to tam. Ukáž to tam. Ten fakt nic nejde. Jo, takže 15 faktů o nás. Takže ta 5 navíc. Co děláš? Takže, první fakt. Natáčíme právě venku. No. To je... Koukejte. Ne, Jej. neviděli baráž, to je jedno. Tak, další fakt. To ještě není fakt, tady to ještě další, ale tady to je takový divná věcička. To je čepička, no moje. Já jsem teď rytíř. Kulatýho Není. stolu. Tak další fakt. Druhý fakt. Tak a druhý fakt. Má rád natáčení. Tam píšu všechno, co natáčím. Ne. Tam píšu jenom moje hesla na Craftmany. Tak, třetí fakt. Třetí fakt. Je to můj taky nejlepší kámoš, ale lepší stejně týma. No, to jsem říkal, že co bude v dalším faktu. Čtvrtý fakt nebo pátý? Čtvrtý fakt. Ale my jsme třetí neříkali, to jsme říkali druhý. Říkali jsme třetí. A jo, tak čtvrtý, no. Čtvrtý fakt je to... Vyrábím se hodně věcí. Čtvrtý fakt, ne pátý fakt. Nejsme bratři, fakt vůbec ne. Vůbec nejsme bratři. Kamarádi prostě. To nevidět, že se to měníš. Takže. Šestý fakt. Proč to ukazuješ ty, to mám ukazovat já. Šestý. Píšu si do toho touhle fixkou. 7. fakt. Jdu se vychcat. Ne, 7. fakt. Že mě to baví natáčet. Už jsem se vysedal. 7. fakt je, že mě to baví natáčet, ale nevím jak. Moc se spíš 8. fakt a to, co je o tobě něco. Jestli tě to baví nebo ne. Nevím. Jo, a bude to 10 faktů. A 8. fakt je, že tady ten se jmenuje, jmenuje jinak, nenatáčí, ale jmenuje se. To přezdívkou jak? Když jsi to předtím měl vymýšlený. Ne. Je Helena se táta. Jo, fakt. Nevím. Tak jo, 9. fakt. Jeho táta přijel. Ne. Jo, teďka Ne. slyšíte auto, co? Blbosti. 10. fakt je, že se jmenuju, můj kanál se jmenuje Pigice. Jo, a já se tak jmenuji- dejte lajky, odběry a nedávejte palce dolů. No, že se jmenuješ? Error. A jo, tady pan Error. Debilní? Ne, ale není to Ne, já debilní, jsem brácha men. To určitě nejseš. Ale fakt. Nejseš. Takže Moje máma dávejte lajky, stříhala. odběry a to je všechno. Čau.